Vražda v růžové zahradě. Kvůli spáchání vraždy se nemusíte vydat na nějaké krásné místo, ale někdy to zkrátka může pomoct. Několikrát jsem o tom přemýšlel, zatímco jsem pronajatým vozem projížděl po závratně vysoko položené italské silnici, která s každou zatáčkou odhalovala další a další snad až nesnesitelně krásnou scenérii a zároveň neustále přibližovala mé vlastní záhubě. Bylo toho moc najednou. Moře, útesy, modré nebe, bělostné domy, vyhlídka na posmrtný život. Tu a tam jsem se bez varování ponořil k tunelu do tmy, ale než jsem vůbec stihl sáhnout po ovladači světlometu, už jsem zase výjížděl na rozpálené slunce a do další zákruty. Nejhorší chvíle nastaly, když jsem se potkal s autem nebo autobusem jedoucím v protisměru. Tahle vozidla nejevila snahu zpomalit a brzy jsem se uvědomil, že jediné, co v takové situaci můžu dělat, je zahnout k živému plotu u kraje a nechat je zburácením projet. Z čela zakrytého čerstvě pořízeným panamákem mi stékal pot a rukama jsem pevně svíral volan. O tom, že Rickyho zabiju, jsem uvažoval už několik let. Za začátku jsem ho samozřejmě zbožňoval. Jako partiáci jsme toho spolu hodně zažili a měl velký podíl na mém úspěchu. Rickyho má každý rád a právě v tom je podle mě částečně zakopaný pes začal se mi protivit. Lezly mi na nervy všechny ty jeho maníry. Každý zdánlivě spotání vtip ve skutečnosti pocházel z minulosti, z doby ledové mé paměti. Přesto se lidé těmhle takzvaně vtipným bonmotům nepřestávali smát a neustále jeho společnost vyhledávali. Postupně jsem tedy dospěl k závěru, že jediným východiskem bude jeho smrt ale jak a kde by ho měl zabít? Doma by to bylo příliš složité. Bydl jsem ve velkém a útulně pohodlném domě v Battersea. V podkroví jsem se vytvořil studovnou obloženou knihami s výhledem na záhyb temže. Měl jsem také okouzlující manželku a povětšinou okouzlující děti. Potížek spočívala v tom, že dům číslo pět na Waterway Drive byl s Rikym příliš spjatý. Už jsem zažil několik znepokojových momentů, kdy jsem Rikyho spatřil i na místech, kde se ani vyskytovat nemohl. Byl mi v patách, když jsem pišinkou kolem řeky mířil do hospody nebo hloubavě postával na našem balkónu. Kde pak? Tam ho zabít nešlo. Byla to má manželka Póla, kdo poprvé zmínil sídlo zvané Villa Rosa. Dozvěděl se o něm od Fren na jednom z koktejlových večírků v nakladatelství Kesauery. Pola tvrdila, že je to dokonalé místo. Přestože se nachází na amalfitánském pobřeží, nepatří mezi turistické pasti, jako jsou Sorento nebo Positáno. Na fotkách mi ukázala temně růžovou budovu, napůl hotel a napůl zámek na skalnatém výběžku s výhledem na Neapolský záliv. Tam můžeš před vším uniknout, lákala mě Pola. Pracovat a jenom odpočívat? Na co budeš mít chuť? Pola věděla, že se něco děje, jen nevěděla, co přesně. Kdyby to bývala věděla, pokusila by se mě zastavit a já bych jí to ani v nejmenším nemohl mít za zlé. Na sedadle spolujezce se měl položený popis cesty od turistické kanceláře. Komplikací bylo klesající slunce, které mě oslepovalo a stěžovalo už tak náročné řízení. Na jedné straně se třpětěla hladina moře, na druhé se tyčely hory. S půjčeným Fiatem jsem zajížděl do jednoho živého plotu za druhým, abych ta purácející monstra nechal projet. Naštěstí jsem se instrukce zapamatoval, k čemuž přispělo i to, jak malebně zněli. Pojedete kolem kaple, zasvěcené madoně ve skalách, pak kolem i pahýlíčku, které vypadají jako borovicové dešníky. U zříceniny věže zahnete doprava. Uvedené záchytné body jsem rozpoznával v rychlém sledu. Právě se za mnou řítil a netrpělivě troubil další ďábelský autobus, takže jsem tu odbočku mále minul a jen tak tak stihl strhnout volan doprava směrem k moři. Celý roztřesený jsem zastavil pod klembou zviné révy. V zápětí se otevřely dveře na straně spolujezce a uklidňujícím hlasem se od nich ozvalo. Dobrý večer, signore Jeffreysy. Jmenuji se Bertrando. Vítejte ve Villa Rosa. Vystoupil jsem z vozu a po dlouhé jízdě se trochu zapotácel. V portiku byl božský přívětivý chládek. Poslouchal jsem Bernarda, který mi oznámil, že o zaparkování auta a moje zavazadla se postará chlapec. Zároveň mě uváděl dovnitř domu. Vnímal jsem potemnělou chodbu, postávající personál a vůni citronu. Bernardo pak otevřel dvoukřídlé dveře a já jsem říkal úžasem. Ocitli jsme se na čtvercové terase se stoly a slunečníky. Ale za kamenným parapetem už nebylo vůbec nic, jen moř. Hladina středozemního moře splývala s obzorem. Po obou stranách se v dálce rýsovaly linie zálivu, pestrobarevná skrumáž domů přilepených na zalesněném pobřeží a kostel jehož zlatá kupola se blištěla pod paprsky večerního slunce. Vítejte ve Villa Rosa, zopakoval Bernardo. Můj pokoj byl prostorný a luxusní. Závěsy byly zatažené, ale stačilo jen lehce odhrnout, abych znovu spatřil ten takřka děsivě překrásný výhled. Tohle je nádherné místo, pronesl jsem. Kdy se tu stávala římská vila, líčil mi Bernardo. Mluvil perfektní angličtinou. Jen u některých samohlásek ho prozradil lehký přízvuk. V období Renesance ho nechala jistá aristokratická rodina přestavět. Pomalovali stěny freskami. Pak se z toho stal klášter a za války nemocnice. Tolik příběhů, tolik tajemství. Ale teď už vás nechám, ať si můžete odpočinout. Měl jsem i vlastní koupelnu, proto Bernardo říkal pokoj apartma, obloženou modrými a žlutými dlaždicemi. Byla v ní vana, sprcha a na první pohled dvě toalety. Až na ten druhý jsem zjistil, že jedna z nich je ve skutečnosti vynález kontinentální Evropy zvaný bedet. Dopřál jsem si sprchu a převalekl se do čistého. Bernardo mi vysvětlil, že v tomto hotelu udržují takovou tradici, kdy se hosté v 8 hodin večer sejdou na terase k přípitku před večeří. Vzhledem k tomu, že bylo půl osmé, jsem si voným olejem ohladil vlasy, zastrčil košily a vyrazil po schodech dolů. Okouzlující terasa teď působila zaplněně. Šedovlasý pár, mladá žena se starším manželem, muž ve středních letech s vojenským držením těla a postarší dáma, která na sobě z nepochopitelného důvodu měla tvídový kostým. Bernard dostal po mém boku a tichým hlasem mi ostatní představoval. Signor a signora Martinelovi, Lord a Lady Braithwaiteovi, plukovník Peters a slečna Marplová. Felix Jeffries. Uklonil jsem se a potřásl se s nima rukama, jak se sluší a patří. Ten spisovatel? Zeptala se Lady Braithwaiteová, ta žena se starším manželem měla americký přízvuk a postupně jsem si uvědomoval, že je až oslnivě krásná. Ano, přisvědčil jsem se rozpaky, které se u mě dostaví pokaždé, když musím připustit, že se věnují právě téhle činnosti. My knížky s Rickem Barberem prostě milujeme, viď miláčku. Báječná záležitost, potvrdil miláček alias Lord Braithwaite. Ricky Barber, povzdychla se si seniora Martinálová dáma se šedivými vlasy. Jsem jeho vášnivá faninka. Ricky ho přeložili už do třiceti jazyků. Je prostě všude. Práce spisovatele musí být nesmírně zajímavá, pronesla slečna Marplová. Co si na způsobu, jakým to řekla, mě přimělo, abych si poslední mluvčí prohlédl pozorněji, Měla nevinnou, růžovou bílou tvář, nedočenou italským sluncem a bílé vlasy zčesané do úhledného drdolu. Její světlé modré oči působily pronikavě. Na okamžik na mě hleděly takovým podivně myhotavým pohledem a snad to bylo dopadajícím světlem. Měl jsem dojem, jako by ta stará dáma přesně věděla, za jak zajímavou jsem svoji profesi považoval. Mám velké štěstí, odpověděl jsem jako vždy. Štěstí? prohodil plukovník Peters. Je jen jiný výraz promazanost. mazanost. Bernardo oznámil, že se podává večeře. Jídlo bylo naprosto skvostné a měl jsem pocit, že nebere konce. Předkrm, těstoviny, kuřecí maso se zelenými fazolkami, ryba s omáčkou z kapar, Citronový sorbet, sír a káva v mrňavých křehkých šálcích. Ke konci už jsem se na židli musel rozvalit, zatímco slečna Marplová, která seděla u stolu vedle mě, neslevila ze svého napřímeného posadu ani tvídového kostýmku. Po kávě nám Bernardo nabídl likér zvaný limončelo a žlutou tekutinu v miniaturních modrých skleničkách. Lehkovážně vážně jsem jeho nabídku přijal, společně s půkovníkem a seniorem Martinalem. Konverzace se stočila na obecná témata a také jsme si navzájem pověděli, co nás do Rosa přivedlo. Já jsem vysvětlil, že mi tohle místo doporučil můj nakladatel. Martinelovi už tu byli před rokem a jednoduše si to tu zamilovali. Lord Braithwaite přiznal, že se v jeho případě jednalo o speciální nabídku, zdálo se, že se s tím v podstatě chlubí, což mě docela překvapilo, vzhledem k tomu, že byl zjevně hodně bohatý. V předchozím hovoru se zmínil o dostizích a jachtách. A pokud jde o jeho manželku, z té luxus doslova čišel. S nabídkou druhé rundy se Britwaytovi a plukovník Peters omluvili. Lady Braithwaiteová se svěřila, že na ní po celém dni na slunci padla únava. A plukovník Peters oznámil svůj záměr odpočinout si nad dobrou knihou. Něco v tónu jeho hlasu naznačilo, že zřejmě nepůjde o nic z péra Felixe Jeffreese ani jemu podobných. Ostatní strávnici se spontánně přesunuli k jednomu společnému stolu. V tu chvíli se už blížila půlnoc, a svíčky dohasínaly. Občas jsme mohli zahlédnout světlušky zářící dotmy, nebo světla rybářských lodí, které vyrazily na noční lov. Jinak byl záliv zahalený dotmy. tmy. Všude kolem nás cvrlikali cvrčci. Dostali jsme se na téma domova. Martinelovi přijali z Milána a slečna Marplová z vesnice, která se jmenuje St. Merimet. Já se dlouze rozpovídal o půvabu Betrsí. Samozřejmě jsem nějaký čas trávila v Sorentu, řekla Elizabeta Martinelová, když jsem byla jeptiška. V první chvíli jsem význam toho, co řekla, nedocenil, což jsem částečně přisuzoval Limončelu. Nicméně slečna Márplová zareagovala. Život kláštera musí být fascinující. To ano souhlasila Elizabeta. Ale já nebyla celou dobu odloučená od světa. Když vypukla válka, stali jsme se součástí skupiny, říkalo se jí spolek z Asisy, která se snažila pomáhat italským židům uniknout před pronásledováním. V našem klášteře jsme ukrývali muže, ženy i děti. Až mě jednoho dne zajali. Co se s vámi dělo pak? Zajímal jsem se. Nebylo snadné spojit si takovou historku s prošedivělou dámou v decentně elegantních zelených šatech po mém boku. Luigi Martinelli pozoroval svou manželku skrze brýle se zlatými obroučkami, ve kterých se odráželo plápolání svíček, a Arty měl protažené dojemného úsměvu. Odvezli mě do Neapole a tam mě uvěznili, odpověděla Elizabeta. Fašisti krátce předtím zajali jednoho mladého zbořence, chystali se ho zastřelit. Postavila jsem se před něj a řekla jim, nejdříve budete muset zabít mě. Ani tehdy nepřemohli svoji pověrčivost, která jim nedovolovala zavraždit je ptišku. A tak potrestání toho muže odložili. A jak to s ním dopadlo? Zeptal jsem se. Elizabeta pokynula rukou směrem ke svému manželovi. Ten muž jsem já, zazněla jeho vážná odpověď. Po válce jsme se znovu setkali. Ze mě se stal lékař a na Elizabetu jsem narazil, když v Neapoli pracovala jako zdravotní sestra. Okamžitě jsem ji poznal a zamilovali jsme se do sebe. Tedy já miloval jí už dávno. Hned od chvíle, kdy se kvůli mně postavila kulce. Bylo to náročné, navázala na něj Elizabeta svým klidným hlasem. Svůj slib řádu jsem brala velmi vážně, jenomže lásce neporučíte. A dodnes jsme spolu velmi šťastní, dodal Luigi. Máme čtyři děti a báječný život. Pochopitelně se své ženě nebudu moc nikdy plně odvděčit. Odvděčuješ se mi každý den, namítla Elizabeta. Znovu se projevilo limončelo. Tentokrát mohlo za slzy, které se mi drali do očí. To je krásný příběh, řekl jsem. Jako z nějaké knížky, prohodila slečna Marplová. Další den ráno, když jsme se na terase sešli u snídaně, jsem se na Luigiho a Elizabetu nedokázal dívat stejnýma očima. Na venek tu seděl stále ten stejný spokojený pár, který si užívá dovolenou na sluníčku. Ale stačilo si uvědomit, jakému nebezpečí a jaké tragédii museli čelit, na jakém pozadí se jejich životy odvíjely a málem jsem se před nimi styděl. Vzájemně jsme si popřáli bonžorno a usadili se k talířům s šunkou a melounem. Neobvyklou, ale výtečnou kombinací na rozjezd celého dne. Při popíjení kávy jsem pozoroval ještěrku, jak se vyhřívá na bílé zdi. Napadlo mě, že bych se měl odebrat do pokoje a začít s plánováním vraždy. Na pracovním stole v ložnici už trůnil psací stroj, o který jsem požádal. brusu nový, značky olevety. Fren jsem slíbil, že budu mít synopsy nové knihy hotovou do konce týdne. Fren byla moje redaktorka jedna z řady mladých žen z nakladatelství Kesovery, které podle všeho patřily nejen k jiné generaci, ale rovnou do jiného světa. Byla na Prahu třicítky, svobodná, nosila kalhoty a do práce jezdila na takové malé motorce, myslím, že ji říkají Vespa. Můj předchozí redaktor se jmenoval Martin a brával mě na dlouhé obědy a na moje rukopisy odklepával cigaretový popel. Na Martina jsem vzpomínal s nostalgií, i přesto, že mi v jednom kuse říkal File. Měl bych se pustit do psaní. Jenomže náhle mě přepadla chuť lehnout si do písku jako nějaký plas. Na mou prima kolacione padl stín. Patřil slečně Marplové, oblečené do modrých šatů a velkého slaměného klobouku, jak se chystáte strávit dnešní den, pane Jeffreysi? Zeptal se mě. Stačí, Felixi, prosím. Měl bych pracovat. Já si říkala, že bych měla proskoumat pláž. Prohlásila. Bernardo mi pověděl, že náš hotel má svoji vlastní, soukromou. Vedou k ní velmi strmé schody, ale dá se využít něco jako lyžařský vlek. Poslední dvě slova vyřkla s nádechem velké exotiky, Snad až nebezpečné. Jakmile se slečna Márplová vydala na své lanovkové dobrodružství, vybavil jsem si svůj pokoj: postel, šatna, pracovní stůl, psací stroj. A tak jsem se rozhodl, že se taky vypravím na pláž. Schody k ní byly vytesané do skály a podobně jako včerejší silnice se stáčely do několika zákrut, z nich se naskýtaly pohledy na třpiticí se záliv. Když jsem dorazil na pláž, slečna Marplová už byla uvelepená na skládací židly a usrkávala limetkovou limonádu. Pláž tvořil prostý trojuhelník z písku, překvapila mě jeho barva, obklopený skalami. Byla tu i Lady Braithwaiteová, natažená na plážovám lehátku, oblečená do dvoudílného úboru, který ponechával mé představivosti velmi málo prostoru. Prohodil jsem poznámku o barvě písku a slečna Marplová mi vysvětlila, že je sopečného původu. Což se dá pochopit, dodala. Když si uvědomíte, že Vezův odsud není tak daleko, často si na ty ubohé obyvatele Pompeji vzpomenu, postihl je tak nepořádný konec. Nad tímhle komentářem se musel potlačit úsměv. Obyvatelé starořímského města umírali v krutých bolestech pod nánosem rožavaného popela. Stěží bych tedy k popisu jejich konce použil výraz nepořádný. Společnost Lečny Marplové mi ale připadala uklidňující. A tak jsem si jí zanedlouho svěřil se svými plány ohledně Rikyho. Dostal jsem se do fáze, kdy ho nenávidím. Prozradil jsem jí. A dokud ho nezabiju, nebudu si připadat svobodný. Musí být těžké psát o postavě, kterou nemáte rád, řekla na to slečna Márplová. Nevadí mi psát o padouších, připustil jsem. Konec konců jsem autor detektivek, Vražda je můj denní chleba. Moc mě baví dostat se do myšlenek někoho skutečně zlého. Ale v tom je právě ta potíž s Riky. Je až příliš sympatický. Za začátku to s ním bylo v pohodě. Zrovna odešel z armády a dal se k policii. Dřímala v něm spousta zajímavých úzkostí. Zažil nepovedené vztahy. Odcizil se mu syn. Měl zdravotní problémy. Jenomže lidi si ho oblíbili a já se najednou bál ho nechat trpět. Takže jen tak proplouval a řešil zločiny, které se ho v podstatě nijak nedotýkali. Usmířil se se synem a všichni, včetně mé redoktorky Fren, úplně zapomněli, že mýval zdravotní potíže. To mi připomíná někoho od nás z vesnice, poznamenala slečna Marplová poněkud překvapivě. Paní Rendlová se zbavila svého manžela jenom proto, že jí úplně každý večer přesně v deset hodin oznamoval, odcházím po dřevěném kopci do postelákova. Chápu, že něco takového musí lézt člověku na nervy, řekl jsem. Ale rozvod mi připadá jako přehnaná reakce. Ale kde pak? Ona se s ním nerozvedla, opáčila slečna Marplová. Zabila ho, Slunce pražilo a tak jsem se po chvíli odebral do moře. Voda byla báječně osvěžující a čistá a hodně slaná. Vln bylo jen po Odplaval jsem daleko od břehu, až jsem měl na dohled mlhavé obrysy Neapole, na jejímž pozadí se tyčil vezu. Nepořádný konec. Pomyslel jsem si, když jsem se pak nechal unášet proudem na zádech a slunce mi pálilo do tváře pro autora detektivek jsou konce naprosto zásadní. Musíte vyřešit zločin, odhalit totožnost pachatele, vydat ho spravedlnosti a uzavřít veškeré dějové linky. To všechno na posledních 50 stránkách. Pokud to uděláte dřív, čtenáři si budou stěžovat, že byla zápletka příliš jednoduchá. Pokud s tím budete otálet, budou se cítit ošizeni. Připlaval jsem zpět na břeh, kde si mezi tím Luisa Breitvejtová přisedla ke slečně Marplové. Její jasnost tetněla přes plavecký úbor, přehozený průsvitný, růžovo-zlatý koupací pláž. Hotel nechal v jednom z rohu pláže postavit malý bar z kbelíky ledu, v níž se pohupovaly láhve s různými nápoji. Mladý barman, který se představil jako Karlo, mě pobídl, Dal byste si něco k pití, signore Jeffreysi? Sodovku? Víno? Pivo? Měl jsem si vybrat sodovku, ale představa vychlazeného piva mi najednou připadala neodolatelná. Karlo položil orosenou láhev na odkládací stolek vedle mého plážového lehátka. Luisa právě říkala slečně Marplové, že je třetí manželkou Lorda Breitvejta, Slečna Marplová se do hovoru moc nezapojovala. omezila se na občasné přitakávací průpovídky, ale podobně jako předtím v mém případě, bylo evidentní, že u svých společníků dokáže vyvolat svěřovací rozpoložení. Člověk se musí hodně snažit, přiznala Luisa. Markus je hodně náročný a samozřejmě má v oblibě určitý typ žen. Co tím myslíte? Vložil jsem se do jejího hovoru poněkud nenadále, ale prostě mě to opravdu zajímalo. Místo odpovědi Luisa zalovila ve své očividně drahé kabelce a k mému překvapení z vendala obálku, ze které vytáhla novinový výstřižek. Společně se slečnou Marplovou jsme se předklonili a prohlíželi si ho. Lord a Lady Braightwayovi v Kán. Zněl popisek pod fotkou páru oblečeného v předválečných modelech. Udivilo mě to, protože Luisa vypadala na nejvýš na třicet. To je mi ale podoba, prohodila slečna Márplová. Ano, přesvědčila Luisa. A dvojka taky vypadala jako já. Ze stejné obálky vytáhla ještě černobílý snímek muže a ženy, postávajících vedle dostihového koně. I tahle žena byla Luise neskutečně podobná, jen možná o něco vyšší. I když si člověk odmyslel její velký klobouk, měl jí manžel na úrovni očí. Předchozí večer jsem si všiml, že je Luise o hlavu menší než Markus. Tak co říkáte? Má svůj oblíbený typ, vidíte? komentovala fotky Luise. Ze začátku jsem se to neuvědomila, s Markusem jsme se seznámili po válce v New Yorku. Živila jsem se jako tanečnice a on chodil na každé vystoupení. V typicky britském proužkovaném obleku sedával v první řadě a kdykoliv jsem se objevila na pódiu, nespouštěl ze mě oči. Tvrdili mi, že je to jakýsi lord, ale já tomu nevěřila. Po nějaké době mě pozval na večeři a za měsíc jsme se už brali. Až na Líbánkách jsem se dozvěděla o jeho předchozích manželkách. S chodou okolností to bylo právě tady, ve Vilé Rosa. Na Líbánky je to určitě místo jako stvořené, prohodil jsem. Nejspíš ano. Luisa se zahleděla na moře, které se v prudkém poledním světle lesklo jako ze zlata. Měl jsem ale pocit, že ona viděla něco jiného. Nějak zvlášť mi nevadilo, že jsem manželka číslo tři. Vždyť Markusovi je o tolik víc než mě, takže se dá očekávat, že už má něco za sebou. Jen když jsem viděla tyhle fotografie, napadlo mě, co se stane, až už nebudu takhle vypadat. Poklepala na snímek skán, jako kdyby se nejednalo o podobiznu první Lady Braithwaitové, nýbrž její vlastní. Lord Braithwaite mi připomíná jednu dobrou známou ze St. Mary Med, řekla slečna Marplová. Za dobu, co jí znám, měla tři psy. Všechno to byly černobílí kokršpanělé, kterým říkala George. Ježíš, tak to moc děkuju, pronesla Luisa. Rostomila analogie. Nemáte se čeho obávat, uklidňoval se mi trochu překotně. Lord Braithwaite se ve vás vidí. Hned jsem si toho všiml. V těch ostatních se taky viděl, namítla Louisa. Dokud neumřeli. Ony umřeli? Jo, jo, odpověděla Louisa. Celkem smůla, co? A pak se zase uložila na plážové lehátko a zavřela oči. Vzpomněl jsem si na to, co předešlý večer prohodil plukovník Peters. Štěstí je jen jiný výraz promazanost. Těžko říct, odkud Karlo najednou vykouzlil výborný oběd. Já jsem salám s mozzarellou už děboval, zatímco slečna Marplova se do jídla pustila s vervou a obrouskem rozloženým přes kolena. Luisa ani neotevřela oči. Snad to bylo jídlem, možná sluncem, anebo také pivem, už se měl druhé. Každopádně se mi najednou chtělo strašně spát. Rozhodl jsem se, že se vrátím do pokoje a dopřeju si siestu. V tomhle směru mi schody připadaly neuvěřitelně strmé. Když jsem po nich vystupoval až nahoru, zavrávoral jsem a málem upadl. Signore, ozval se ženský hlas. Otevřel jsem oči. Byla to jedna z pokojských. Myslím, že se jmenovala Simoneta. Jste v pořádku? Jsem, odpověděl jsem. To je jenom těmi schody a horkem. A pivem, dodal jsem v duchu. Simoneta se mi před očima myhotala a rozostřovala jako nějaký starý film. Že vám včera večer Bernard donal to svoje speciální limončalo? zeptala se. Ano, přesvědčil jsem. Pokud na ně nejste zvyklí, Může na vás hodně silně zapůsobit, vysvětlovala mi. Můžete vidět věci, které ve skutečnosti nejsou. Když jsem znovu otevřel oči, byla pryč. Pokračoval jsem do svého pokoje. Okenice byly sice zavřené, ale přesto jsem si všiml, jak se psací stroj všeru leskne. Nevěnoval jsem tomu pozornost a ulehl jsem na postel. Někde nahoře u krovu zabzučel komár. V italštině mu říkají cancáre. Nádherně zvukomalebné slovo. Vzpomněl jsem si na freninu motorku. Vespa. To se zase docela podobá vose. Další povedené jméno. Předpokládal jsem, že okamžitě usnu. Ale hlavou se mi jako hmyz honily obrazy a slova. Život v klášteře musí být fascinující. Musí být těžké psát o postavě, kterou nemáte rád. Vezu vtyčící se na obzoru. Tak nepořádný konec. Luisa, jak nám ukazuje fotku, má svůj oblíbený typ, vidíte. Než jsem usnul, vloudila se mi do hlavy poslední smysluplná myšlenka. Simoneta byla hodně podobná Luise Brightwayové. U večeře vyšlo najevo, že slečně Marplové zaplatil tuhle dovolenou její synovec. Je velmi štědrý, dodala. Být strýcem nebo tetou je báječná věc, řekl Bertrando. Můj synovec Karlo pro mě pracuje a se svojí neteří Franceskou si každý týden telefonuji. Já svého synovce nemůžu vystát, přisadil si plukovník Peters. Zabil mojí sestru. Jeho poznámka byla prohozená do pléna. Nepřekvapivě tedy po vyřčených slovech nastal ticho. Elizabeta zašeptala cosi, co znělo jako modlitba. Jakým způsobem vaší sestru zabil? Zajímala se slečna Márplová, která klidně vzlédla od svého ryzota. Otrápil jí k smrti, odpověděl plukovník. Zdálo se, jako bychom si všichni společně oddychli. Tím svým pitím, taháním se se ženskými a hazardem. Ale ve své knize jsem se mu pomstil. Ano, plukovník byl v naší skupině dalším autorem. Když se odebíral do postele k dobré knize, myslel tím svoji vlastní. Ukázalo se, že napsal dvoje příznivě přijaté vojenské memoáry, ale nyní se pustil do neprobádaných vod. Je to detektivní román, pochlubil se, když mu limončelo rozvázalo jazyk. Doufám, že to bude začátek celé série. Zahnul jsem do něj všechny svoje nepřátele a nechávám je jednoho po druhém zabít. A mám dojem, že jsem vymyslel i hodně slušnou zápletku. Myslím, že se tomu říká trhák úlisně se rozhlédl po terase a vycenil na žloutlé zuby. Trhák, zopakovala poněkud nervózně Elizabeta. Tady Felix by vám s tím mohl pomoci, navrhl Markus Breitvej. Žádnou pomoc nepotřebuju, opáčil plukovník. Vlastně se zrovna chystám jít napsat další kapitolu. S určitými potížemi s rovnováhou odkráčel do budovy hotelu. Se Slečnou Marplovou jsme vedle sebe seděli na proutěné pohovce a hleděli na modročernou mořskou hladinu. Lord a Lady Breitwateovi se šli projít na pláž a Martinelovi si italsky povídali s Bertrandem. Někdy to vypadá, jako by se celý svět pustil do psaní knih, poznamenal jsem. Vždycky jsem si myslela, že to musí být velmi namáhavá práce, řekla Slečna Marplová mnohem náročnější, než se zdá. Moje starší společnice se mi začala zamlouvat. Divili byste se, kolik lidí si představuje, jak to mají spisovatelé jednoduché? Vždycky jsem chtěl začít se psaním, říkávají. Jen kdybych na to měl čas. Jako kdyby záleželo jenom na dostatku času. Možná je to snadné, když máte nějaký trhák, otušil jsem. Dovolila bych si pochybovat, že něco takového existuje, namítla slečna Marplová. Podle mě potřebujete spíš spoustu malých háčků, než jeden velký hák. Jako při háčkování. Když je poskládáte dohromady, vznikne z toho ucelený gobelín. Háčkování mám ráda. I pletení. I když jsou to spíš takové zimní kratochvíle. Z nasvícené terasy zašla do tmavého hotelu nějaká žena. O pár minut později jsem jí zahlédl, jak se po schodech odebírá na pláž. Měla dlouhé tmavé vlasy a na okamžik napadlo, že to je Luisa Simone Simoneta se hodně podobá Lady Braithwaiteové, řekl jsem slečně Marplové. Krásní lidé jsou si často docela podobní, odvětila. To, co nám vyprávěla na pláži, byla docela síla, připomněl jsem jí. O těch třech manželkách? To ano, přisvědčila sečna Marplová. Moderní verze modrovou se. Sice se u toho zasmála, ale při jejich slovech se mi stáhla kůže, jako kdyby na ní přistál komár. Přemýšlel jsem o lordu Braithwaitovi. Působil jako typický angličan z vyšší třídy, Poměrně odměřený a otažitý, zřejmě nepříliš bystrý. Jenomže kdo ví, co se skrývá pod takovou skořápkou? Vrazy nemusí být vždycky zvrácení géniové jako Moriarty. Jsou to lidi, které potkáváte na večírcích, lidi, se kterými jíte u jednoho stolu, které potkáte někde na ulici nebo vedle vás sedí v londýnském autobuse. Vybavila se mi Bertrandova slova. Tolik příběhu, tolik tajemství. Pak se nocí roznesl výkřik. Vyskočil jsem z pohovky, ale Bernardo byl rychlejší. Vyrazil po schodech dolů. Následoval jsem ho, jak nejrychleji jsem si troufl. Viděl jsem, jak se Černé moře v bílých vlnách rozlévá po černém písku. Spatřil jsem lorda Breitveta jeho bledou tvář osvícenou měsícem a ženu, která ležela u jeho nohou, s vlasy temnými jako smrt. Pak už jsem neviděl nic. Když jsem znovu přišel k sobě, ležel jsem na pohovce v hotelové lobby. Cítil jsem citrony a italskou kolínskou. Unavenýma očima jsem zaostřil na stropní větrák a terakotové odstíny nějaké fresky. Potom se nade mě naklonila mužská tvář se soustředěným pohledem spoza brýly se zlatými ubroučkami. Tvář Luigiho Martinelliho. Jenom slabý otřes mozku. Slyšel jsem jeho hlas. Úplně jsem zapomněl, že je lékař. Co se stalo? Pokoušel jsem se s námohou posadit. Kdo zemřel? Koho zabili? Nikdo nezemřel zněl jako by z velké dálky Bertrandův hlas. Simoneta zahlédla, jak tomu říkáte, meduzu na pláži. Vykřikla, utíkala ke schodům a upadla. Teď se moc stydí. Tak to jsme dva, pomyslel jsem si. A proč jsem omdlel já? Tápal jsem. Do toho mi dal do ruky sklenici s vodou. Spadl jste ze schodů, ve tmě se to přihodí snadno. Hlavou jste se uhodil o skálu. A jak jsem se dostal sem? Napil jsem se vody. Chutnala divně, posíře. Bertrando se seniorem Braithwaitem vás sem donesli. Měl byste si ale jít lehnout do postele. Zvládnete se postavy? S pomocí jsem to dokázal. Z jedné strany Bertrando, z druhé doktor. Když jsme se dostali ke schodišti, spatřil jsem u francouzského okna ustananou skupinu ostatních hostů. Lord Braithwaite držel kolem ramen svoji manželku. Elizabeta chlácholila Simonetu. Slečna Marplová stála kousek opodál, přičemž jí elektrické světlo prozařovalo bílé vlasy. Až na mírnou bolest hlavy mi ráno v podstatě nic nebyl, Snídaní mi do postele přinesl sám Bertrando. Malé kroasány, kterým říkali kornety, nesolené máslo, džem, pomerančový džus a kávu. Dotore Mantinelli vzkazuje, abyste to dneska nepřeháněl, dodal. Abych to nepřeháněl, zopakoval jsem po něm. Kde jste se naučil tak dobře anglicky? Po válce jsem strávil nějakou dobu v Londýně, Vysvětl mi Bertrando. Můj bratr tam stále žije. Právě tam jsem se naučil, jak vést do hotel. Jde vám to výborně, pochválil jsem ho. Jak je dneska Simonetě? Cítí se dobře, odpověděl Bertrando. Jenom jí trapně z toho, že způsobila takové, takové pozdvižení. Věřte jí, ať se s tím neláme hlavu, řekl jsem. Stejně za to všechno může limončelo. Zdálo se mi, že když se Bertrando uklonil a odcházel, tvářil se lehce provinile. Po snídaní jsem se osprchoval, oblékl a rozhodl se vydat pěšky do Priána, nejbližšího města. Nebylo to daleko, ale cesta vedla po pobřežní silnici, která mi pěšky připadala skoro stejně děsivá jako za volantem pronajatého Fiata, jak je to vlastně dlouho, co jsem projížděl těmihle serpentínami? Skutečně to bylo teprve před dvěma dny? A já se za tu dobu s vraždou Rikyho moc neposunul? Připomněl jsem si včerejší samolibé odseknutí plukovníka Pítra. Žádnou pomoc nepotřebuju. Napadlo mě, že bych ji asi potřeboval spíš já. Silnice vedla skrz jeden z těch nenadálých tunelů vyražený do útesu. Po vstupu z venkovního vedra jsem v něm pocítil náhlý chlad a tmu. Když jsem se ale dostal hlouběji, zjistil jsem, že v tunelu problikává slabě fosforuskující... Když jsem se ale dostal hlouběji, zjistil jsem, že v tunelu problikává slabě fosforeskující záře. V tom tajemně strašidelném světle jsem rozpoznal podivnou dekoraci. Na neopracované římse, vytesené do kamenné stěny, byl postaven model vesnice. Domy, kostel s kupolí, zborcená věž a růžová stavba, která silně připomínala vilu rosa. Vedle kostela a věže byly zapálené svíčky a právě jejich odraz na skalnatém výklenku vytvářel to zlověstné zelené světlo přidal jsem do kroku. Priáno z domy s bílou fasádou a klikatými schodišti bylo krásné. V kostele se podle všeho nacházely nějaké důležité malby, ale já jsem se spokojil s posazením venku. V jedné kavárně jsem si dopřál spremu tady a dva dny starý výtisk The Times. Majitele, který uměl anglicky, jsem se zeptal na ten model vesnice v tunelu. Přijde o presépio, něco na způsob najivních jesliček. Před dvěma lety ho vytvořil místní umělec a nikomu se nechtělo jeho dílo odstranit. Najednou ty svíčkami osvětlené domy získaly spíš osobitě malebný než zlověstný nádech. Popadla mě náhlá touha o tom napsat. Třeba bych měl Rikyho poslat do Itálie. Napadlo mě, než jsem si uvědomil, že Riky už nikam nepojede, maximálně do záhuby. Řekl jsem si, že s tím začnu ještě ten samý večer. Zpáteční procházka byla slušná fuška, protože slunce se do mě opíralo plnou silou. Obloha byla jasně modrá a cikády bzučely jako hlasy v mojí hlavě. Nebyl tenhle můj výšlap až moc dobrodružný? Doktor mi konec konců zkázal, abych to nepřeháněl. Vybavil jsem si, jak se mi den předtím zamotala hlava, když jsem se vracel po schodech z pláže. Nalezlo na mě něco? V tunelu jsem pocítil úlevu a chvíli jsem měm vydržel postávat a vdechovat vlhký vzduch. Když jsem vyšel na denní světlo, jako by slunce zabodávalo paprsky přímo do mojí hlavy. Zalitoval jsem, že jsem si nevzal svůj panamák. Právě tehdy jsem se všiml muže, který kráčel přede mnou. Přišlo mi zvláštní, že jsem ho neviděl v tunelu, ale třeba se na silnici napojil z jedné z pobřežních pěšin. Byl vysoký, měl prošedivé tmavé vlasy a lehce kolísavou chůzi. Připomnělo mi to Rickyho, který v prvních knihách následkem válečného zranění kulhal ale v poslední době se z něj stal čipera, jako by mu bylo osmnáct. Zavzpomínal jsem na ty chvilky, když jsem Rickyho ho zahlédl ve svém londýnském domě. Co když tam celou dobu skutečně byl? Náhle jsem považoval za důležité, abych toho člověka, co měl podobnou chůzi jako Ricky, dohnal. Zrychlil jsem, přestože se mi kvůli tomu rozbušilo srdce a do obočí se mi nahrnul pot. Konečně jsem došel k Villa Rosa, jejíž růžová fasáda nabrala v poledním slunci takřka červený odstín. Představil jsem si chladivý vestibul, mísu s citróny položenou na recepčním pultu a fresku zobrazující paridu v soud. Plánoval jsem si, jak se předtím, než se vydám po schodech do pokoje, posadím se sklenicí vody do stínu. V tom jsem své myšlenky zadržel. Ten kulhající muž si to taky namířil do našeho hotelu. Z neznámého důvodu jsem byl přesvědčený, že ho musím zastavit. Rozeběhl jsem se a vřítil se dvou přídlými dveřmi dovnitř. Tam jsem si uvědomil několik věcí zároveň. Dlážděná podlaha nepříjemným způsobem pulzovala. V stropní větrák vířil chomáčky prachu, které mi připomínaly klávesy psacího stroje olivety. Slyšel jsem smích. Zvuky cykát pak poskládali dohromady jméno. Ricky Barber. Spatřil jsem povědomou tvář a vyrazil ku předu s vraženými úmysly. Když jsem se probudil tentokrát, bylo to v mé posteli. Jak se cítíš? Zajímal se ženský hlas. Fren, kde se tady vzala? Na krátkou chvíli mi připadalo neuvěřitelné, aby moje redaktorka seděla vedle mé postele v italském hotelu. Patřila do Londýna, do jiné části mého života. Určitým způsobem ale působila zvláštním dojmem, že do tohohle prostředí patří. Zároveň mi někoho připomínala. Mrzí mě to, omlouvala se. Jen jsem chtěla pomoct. S námahou jsem se posadil. Okenice byly zavřené a na stropě bzučal větrák. Co se stalo? zjišťoval jsem. To už jsem zase omdlel. Měl jsem pocit, že vidím Rickyho. Kráčel jenom kousek přede mnou. To byl Salvatore, řekla Fren. Pracuje v kuchyni. A já ho měl za Rickyho. Připadal jsem se jako blázen. Měl jsem vnuknutí, že mu musím zabránit v tom, aby vešel do hotelu. Udělal se něco jako výpad vpřed a spadl se na podlahu, vysvětlila mi Fren. Vypadalo to dost dramaticky. Jeden z hostů je podle všeho doktor a ten tvrdí, že to pravděpodobně byl úpal. Já ale někoho slyšel vyslovit Ricky Barber. Fren se chvíli tvářela zmateně ale pak se zasmála a zároveň udělala takové zvláštní gesto, jako když se drbe na bradě. Slyšel si, jak říkám ke barba, což znamená, to je ale nuda. Doslova, mohl bys čekat, než ti zaroste brada. Gesto ještě jednou zopakovala. Nejspíš mi Karlo vykládal něco o fotbale. Ještě pořád se mi neřekla, kde se tady vzala, připomněl jsem jí. Upřímně, Fren, zdá se mi, že začínám bláznit. Celé tohle místo mě přivádí k šílenství. Mám pocit, jako bych byl součástí nějaké knížky. Neuvěřila bys, co jsem si tu vyslechl za příběhy. Ale uvěřila, opáčela Fren, protože jsem ti je sama vyprávila. Tomu nerozumím. Dělala jsem si starosti, vysvětlovala Fren. Věděla jsem, že chceš skončit s knížkami, s Rikym. S tím nemám problém, jenomže si neměl námět na žádnou novou knížku nebo novou sérii. Napadlo mě, že tě třeba psaní přestalo bavit, že tě přestalo bavit vyprávění příběhu. Mluvila jsem o tom spolu. Ty jsi mluvila spolu? Na autorském večírku v Kesauery. I ona si o tebe dělala starost. Zeptala se mě, jestli bych jí nemohla doporučit nějaké útočiště pro spisovatele. A mě napadlo tohle místo. Je tu nádherně a na každém kroku sálá historie. Myslela jsem, že by tě to mohlo inspirovat. A pak jsem si řekla, co kdyby hotel zaplnila zajímavými postavami, lidmi, kteří mají co vyprávět. Můj strýc navrhl Martinalovi, protože už tady předtím pobývali byl z nich nadšený i z jejich příběhu. Tvůj strýc? zeptal jsem se. Bertrando. Pak mi došlo, že Bertrando kdysi žil v Londýně a taky má neteř, která se jmenuje Francesca. To téhle podoby jsem si tehdy všiml. Měli stejné tmavé oči a vysoké lícní kosti. Lord a Lady Braithwaitovi tu trávili svoje líbánky, pokračovala Fren. CEO Bernardo se na ně dobře pamatoval. Vyprávěl mi, jak Lady celkem rozrušilo, když se dověděla, jak mocí byly její předchůdky podobné. Svěřila se dokonce přímo jemu. No a já si pomyslela, že když něco takového vykládá správci hotelu, svěří se s tím komukoli. Strýce jsem přesvědčila, aby jim udělal speciální nabídku, Boháči slevy milují. A plukovník Peters? Fren zasmála. Terry je jeden z mých dalších autorů. Trocha zdravé konkurence nemůže uškodit. V jednom kuse mluví o tom, že má v ruce trhá, kterým rozjede sérii detektivek. Tak jsem si řekla, že by tě to mohlo trochu nakopnout. Zavřel jsem oči. Slyšel jsem zúčení, které vydával cancárek. Takže tohle všechno si zinstenovala kvůli mě? Nikdo mě neotrávil limončelem? Limončelo Cia Bertranda je sice tařka smrtící, ale otrava ti z něj nehrozí. Mám dojem, že si jen dneska pobýval příliš dlouho na slunci. Vybavil jsem si tunel s hořícími svíčkami, noční poletování světlušek, ruiny pompejí, prach a popel. Něco se se mnou ale dělo, namítl jsem. A já moc netuším, co přesně. Dole na tebe čeká jistá stará dáma, slečna Marplová, řekla Fren. Je celá dychtivá s tebou mluvit. Mám jí sem poslat? Zavolej jí. Najednou jsem zatoužil slyšet jemný hlas slečny Marplové a vidět svět skrz její pronikavý modrý pohled. Vy jste to prokoukla? Zeptal jsem se slečny Márplové, když vešla do pokoje upravená a v květovaných šatech připomínající ptáčka. Ne tak docela, odpověděla. Ale ten první večer ta Elizabetina historka, sám jste poznal, že je to krásný příběh, a já si pomyslela jako z nějaké knížky. Pak přišlo Luizeno číslo na pláži. Pohádka moderní verze modrovou se. V tu chvíli mě napadlo, jestli pro vás někdo ty příběhy neskládá dohromady, abyste na to přišel. Ale co ten manžel se dvěma manželkami, které zemřely? To se přece doopravdy stalo. Louisa to podala velmi dramaticky, uznala slečna Marplová. Ale podle mě je Markus Braithwaite jen muž, kterému se zkrátka líbí určitý typ žen. A co Simoneta? namítl jsem. Opravdu byla pouhá náhoda, že vypadala stejně jako Luze? Jsou si něčím podobné, toť vše, odpověděla slečna Marplová. Jak jsem se zmínila, krásní lidé mají sklon se navzájem podobat. Všechny tři manželky lorda Braytwaita si ve skutečnosti nejsou o nic podobnější než tři kokr španělé moji známé. Jejich podobou zdůrazněji jen stejné jméno. A co vy? zajímalo mě. Vy jste sem taky nastrčená kvůli mě? Ale vůbec ne, odpověděla slečna Márplová. Já jsem tu jen na dovolené, ačkoliv před lety v Londýně jsem potkala Bertranda a můj synovec zaplatil za pokoj velmi výhodnou sazbu. Moje redaktorka je Bertrandová Neteř. Svěřil jsem se. A ona na mě všechno tohle narafičila, abych získal inspiraci pro novou knížku. A získal jste ji? Možná, připustil jsem. Přemýšlel jsem o tom, co jste říkala o spoustě malý háčku, jako když háčkujete gobelín. To je dobře, přitekala slečna Marplová. Sice nejsem spisovatelka, ale takhle si představuji, že byste mohl skládat příběh dohromady, a obzvlášť detektivní román, ve kterém potřebujete tolik vláken. Pohlédl jsem směrem k psacímu stroji na pracovním stole. Moje prsty zatoužily po klávesách. Mohla bych mít takový návrh, pronesla slečna Marplová nesměle. Do toho, prosím. Nezabíjejte Rickyho. Pamatujete si, co se vám vyprávěla o Lety Rendelové a jejím manželovi? Po dřevěném kopci do Postelákova? Přesně tak. Sprostili ji obvinění z vraždy, ale nikdy se od manžela neosvobodila. A přitom, kdyby Artura jednoduše opustila, už nikdy víc by na ní nemusela myslet. Takže myslíte, že bych se měl s Rikym rozvést? Z mých zkušeností vyplývá, řekla slečna Márplová, že nic neutne zvědavost tak dobře jako štěstí. Dokázal byste Riky mu dopřát šťastný konec? Rozhodně bych se o to mohl pokusit, odpověděl jsem.